Nazdar lidi, vítám vás u nového videa a tentokrát jsem chtěl udělat něco trošku jiného. Tady mám moje mikromodely, které používám do do mých diorám, které bohužel už jsou pryč. A mám tady jiný bordel. Takže. Tady. Takže vám ukážu jedno po druhém ty hezky po pořadě. A i ty vozidla. Takže první budou Škody 1002. První budou Škody 1200. A tady máte hezky z detailu. Moment. Jak jsem říkal, tady je 1200. Jednak 87, což je vojenské měřítko z roku 52. Mám dvě verze. No. Ne, ani tak dvě verze, spíš dvou barev. Hnědou a modrou. Poté tu máme Volkswageny Brouky. Od první generace do čtvrté, myslím. Tady to je první generace. První generace Volkswagenu Brouků zepředu vypadala jako v podstatě jako druhá generace, ale tato, jak můžete vidět, tak to je skindervajíčka. Brácha to nechtěl, tak jsem si to vzal a dá se to hezky využít. Tady vzadu vidíte, jak měla zadní okno, ta první generace, počkejte, rozdělený. Potom je tu druhá generace, tu jsem si přebarvoval. A budu muset ještě ho jednou natřít. Ta už má rozdělený zadní okno. Jinak žádný velký rozdíl. Tady to máte, že to je Volkswagen Beetle. Tohle je myslím čtvrtá nebo třetí generace, nevím. Ne, vlastně čtvrtá. Třetí generace si dělala, myslím, v Mexiku. I když to je německý. Protože Brouci na chvíli přestali. Ten má dokonce i malou hezkou SPZ-ku. Říkám, tohle je čtvrtá generace Volkswagena Brouka, která začala v druhé světové válce u tady toho. Tady první generace používal i samotný Adolf Hitler. Potom tu máme další, je taková malá autíčka, Mini Cooper. Jak vidíte, kabriolet. Potom tu máme Porsche, myslím 911. Je to ono? Neukazuje to. Jo, to je Porsche 911, novější. Potom tu máme dvě japonská auta. Mitsubishi L300. Jak vidíte, taková malá, hezká dodávečka. Počkejte. Zaostři se! Kurňa. Zaostři se, tak. To vidíte. Tady ty auta používám na moje diorama. Tady. Tam není žádná černá díra pod stolem. Tady je Mitsubishi Galant. Myslím, že tady ty jezdí i ve Forza Horizon 3. Ty Mitsubishi Galant. Ale fakt, jsou to galantní auta, proto se to jmenuje Galant. Je to Galant? Jo, je. Tady ty jsou ještě, myslím, po mém tátovi. Můj táta byl modelář, ale už s tím přestal. A tady, když je posunu, tady je máte všechny společně.
že pokud se vám toto video líbilo, to bylo jenom takový krátký video, že pokud se vám toto video líbilo, dejte odběr, zanechte like a uvidíme se příště. Čau.